Pane Trpišovský, jak se cítí trenér po utkání, kde jeho tým má utkání pod kontrolou od první do poslední minuty? Tak dneska výborně, protože syn má dneska 7 let, má narozeniny a ještě takovýhle zápas, tak to patří určitě k těm nejpříjemnějším dnům, takže bych i tímhle ho chtěl pozdravit a poslat mu malý dárek. Slavia se na začátku sezóny možná trochu trápila v koncovce, jsou ty problémy pryč? Tak nechci se rouhat, ale myslím si, že když jsme byli přesnější v koncovce, jak jsme první poločas mohli vyhrát daleko výraznějíc, ale samozřejmě jsem rád, že jsme dali 3 góly venku a dneska jsme ty šance proměnili, ale na druhou stranu na to, kolik jsme jich měli, tak ty 3 góly, mohli bych víc než 3 góly. V týdnu jste nehráli pohárový zápas, bylo to znát na vašem pohybu? No, strašná výhoda to byla, protože jsme měli týden se na to připravit, sobota, ideální cyklus, podle té doby jsme měli možnost prostě hodně trénovat a na ten zápas se připravit a myslím si, že to dneska bylo vidět, že ten běžecký herní výkon i ta nabídka samozřejmě byla úplně jiná než v tom domácím utkání. A také se dost v posledních dnech mluvilo o tom, že výkony Slávy hodně závisí na výkonu Josefa Hušbauera. Souhlasíte s tím? Tak určitě, já jsem se dneska dokázal nejenom jak hraje dopředu, ale i dozadu a tady za stavu 3-0 v 90. minutě vybojoval 2 míče a je to důležitý článek. Na druhou stranu, já mám radost z těch hráčů, kteří dlouho nehráli a jsou jako třeba Ondra Kudela, jsou schopní nám pomoct, takže Pepa je jeden z těch hráčů, který nás hodně táhnou. Jak jste se naladili před tím příštím kolem, kdy vás čeká Plzeň? Tak doufám, že dobře, ale je to jenom prostě jeden zápas. Na druhou stranu, znovu říkám, zase v sobotu, takže je to teďka strašná výhoda, že když je to těžký zápas, ale že máme zase ten týden se na to připravit a jenom jsme si ukázali, že když budeme poctiví a budeme v nabídce a budeme hrát svůj fotbal, tak budeme úspěšní.